Dobrý den, dámy a pánové. Dovolte mi vás přivítat u našeho metodického videa zaměřeného na ratovou podporu v rámci strategického plánování v krajích, v územích, výzvy a dobré praxe. Moje jméno je Karel Gargulák, se mnou je tady kolegyně Lenka Řáková z projektu PEAP. Toto video vlastně navazuje na úvodní video těch hlavních guru řízení vzdělávací politiky, to znamená představitelů ministerstva školství Jaromíra Berana a šéfa MPI Ivo Jupy. My vlastně tady tímhle s tím videem tak trochu uvádíme takovou další sérii videí, které jsou stažené k datové podpoře. Teď nám trošičku jde o to, a ty cíle toho našeho povídání míří na nějaké praktické vymezení toho pole vlastně kvalitního nějakého strategického plánování řízení v území. Přičemž si všimněte, že vlastně používáme různé pojmy. I v tom celkovém diskurzu se používají různé pojmy jako plánování, řízení, vedení, podpora a tak dále. V zásadě ale pořád o ten jeden a ten samý proces, kterému se teď tady snažíme trošičku jít naproti a nějak ho více nastínit. A právě to se snažíme tím, že se nějakým způsobem přemýšlíme nad tím, jak vlastně samotné datové zdroje nebo datové vymezení může tomu strategickému řízení a plánování pomoci. A specifickou samostatné téma, které představí moje kolegyně Lenka, je vlastně výstup průvodce strategickým akčním plánováním jako právě metodická podpora v tom i samotném nějakém přemýšlení o její aplikovatelnosti. To znamená, jakou dobrou praxi z toho daného území byla jak zdrojem pro toho průvodce, tak jak vlastně jakoby toho průvodce samotného lze využít v té činnosti, která je spjata s tím samotným akčním plánováním a řízením území. Nejprve si trošku vymezíme to pole, na kterém se vlastně jako pohybujeme v tom samotném území. My víme jednoznačně z legislativy, že odpovědnost za kvalitu činností škol leží primárně na řediteli škol. Ti další aktéři v území, to znamená kraje, města, obecně zřizovatelé, i ty projekty, které realizuje vlastně stát, tak mají v tom případě vlastně řízení kvality činností té školy nějaké podpoře, tak právě tu podpůrnou roli. To znamená, aby to všechno mohlo nějak fungovat v rámci těch kompetencí a odpovědností, tak je opravdu důležité to, aby se ti lidé takzvaně na všem shodli a spolupracovali spolu. To znamená, základem toho dobrého strategického řízení a plánování je vlastně setkávání odpovědných, tak my ho vnímáme, a to je samozřejmě nastavené v nějaké určité kultuře a budování kultury důvěry a spolupráce, a v rámci ní už snadně dochází k nějaké koordinaci cílů, k řízení těch jednotlivých aktivit, které naplňují vlastně dosahování těch dílčích cílů. Takto vcházíme do pole určitého rámce, my vlastně víme, kde se pohybujeme, těch zdrojů, vlastně toho, co nám nějakým způsobem uvozuje právě to, jak se plánuje strategicky, jak se řídí strategicky v území, tak ten legislativní rámec je opravdu dán školskou legislativou, kde jsou ty povinnosti a odpovědnosti jednoznačně dané. Regulační rámec jsou v rámci vzdělávací programy a samozřejmě zde přichází i kritéria kvalitní školy od inspekce, jako právě to, co nám definuje, k čemu se ideálně máme blížit z hlediska těch činností a procesů, které se v té škole dějí. No a potom do toho přichází vlastně nějaké požadavky státu nebo požadavky v rámci toho dílčího územního plánování, jako je Národní strategie 2030, jako ten hlavní rámec, který by měl nějakým způsobem být s úvahou vždy v rozhodování o volbě cílů, ale a primárně o volbě nějakých opatření, projektů, nějaké činnosti, která vlastně vede to samotné fungování činností těch aktérů v tom území. Máme zde potom rozpad do dlouhodobých záměrů, přičemž vlastně daná videa slouží k té podpoře právě krajského akčního plánování nebo respektive plánování v rámci tvorby dlouhodobého záměru místních akčních plánů či místních strategií, pokud zřizovatel se rozhodne právě tou cestou, že ještě vlastně chce nějakým způsobem podporovat své školy prostřednictvím vlastní strategie. Vše nám uvozuje dva hlavní cíle strategie, to znamená ten velký cíl, který je vztažen k cílům obsahu vzdělávání a ke kvalitě pedagogické práce, zaměření se na nějaké získávání kompetencí. A to samozřejmě vždy souvisí s tím, co se ve škole děje z hlediska té dané výuky, z hlediska nějakého posunu ve výsledcích vzdělávání, zlepšování učení žáků. Ten druhý cíl, a na něm vždycky je potřeba myslet při plánování dílčích cílů, které my máme v tom daném území, ale specificky těch aktivit, které realizujeme, je právě snaha o kompenzaci a zajištění rovných příležitostí, kdy opravdu se nám vlastně vliv chudoby je velmi významný právě na to, jak se dětem daří uspět či neuspět ve škole, a my se snažíme kompenzovat některé jakoby sociální
sociální, ekonomické či kulturní znevýhodnění, ale na druhou stranu vlastně míříme i právě na všechny děti se specializací potřeby. Prostě a jednoduše není to jenom o, dejme tomu, vlivu chudoby, ale je to vlastně o rozvoji jako nadání úplně všech těch daných dětí, které na tom území máme. K tomu vlastně slouží ta naše metodická podpora, která se týká práce s, dejme tomu, určitými daty a určitými nástroji, které my postupně v těch dalších videích představujeme. Máme určité druhy dat, máme zde administrativní data, data z šetření, máme zde nějaká kvalitativní data, která primárně všem aktérům, kteří se věnují právě strategickému akčnímu plánování, slouží k prioritizaci vlastně cílů a výběru těch dílčích opatření, tedy toho, co se vlastně bude dělat z hlediska aktivit, nějakých projektů či činností, které mají pro to dané území smysl, i právě pro to, jak z hlediska toho datového popisu to území vypadá. Zároveň ta plošná data slouží jako velmi užitečné indikátory pro to dané území, to znamená, abychom mohli sledovat dlouhodobé trendy. My se v těch vlastně videích snažíme i nastínit to, na co by se dalo zaměřovat hlediska toho dlouhodobého jako vývoje vlastně a přemýšlení o tom, co je potřeba zlepšovat, ale spíš jakoby, kde se pohybujeme v rámci toho poli v České republice i se zohledněním toho socioekonomického zázemí nebo těch podmínek, které na tom území máme. Sledujeme to, jak se nám účastní děti v předškolním vzdělávání, odklady jako klíčové téma, které teď velmi artikulované, i v rámci dlouhodobého záměru bude dlouhodobě artikulované. Opakování ročníků, nedokončování základní školy, jako právě ty klíčové znaky vzdělávacího neúspěchu a nutnosti nějaké podpory. Na úrovni středního vzdělávání se pak koukáme na data o nezaměstnaných absolventů střední školy, koukáme se taky na to, jak se vlastně jako daří uplatit ten potenciál toho daného oboru a zaměstnanosti toho absolventa střední školy. No a data nám samozřejmě dávají nějakou zpětnou vazbu k efektivnosti těch samotných opatření, těch projektů, těch aktivit, které my realizujeme v rámci toho našeho akčního plánování a toho řízení, které se snaží zlepšovat vlastně činnosti škol v území. Mají teda určitou evaluační hodnotu, ale je důležité vždycky si zvědomit to, že ne ta přímá spojitost vlastně mezi nějakýma plošnýma datama nebo nějakýma šetřeními, které byly realizované vlastně mimo design té samotné intervence, toho samotného projektu, tak je vždycky nutné se koukat s nějakým limitem. Právě to přemýšlení o tom, jak evaluujeme ty dílčí opatření, by měly být součástí už toho, když je takzvaně volíme. To znamená, když nějakým způsobem si dáváme například to, že budeme rozvíjet prostřednictvím dalšího vzdělávání učení učitelů, tak už je jako důležité, abychom si přesně ve vztahu k tomu danému programu, k tomu danému té dané intervenci, jsme si nastavovali nějaké evaluační zpětnovazební nástroje, abychom mohli opravdu vyhodnotit nějaký dopad toho, té samotné činnosti, kterou realizujeme. Ta videa, která představují vlastně ty datové zdroje, které budou navázovat na tohle video, tak nějakým způsobem reflektují vybrané oblasti dlouhodobého záměru a už avizované cíle, opatření, aktivity pro jednotlivé oblasti, které jsou klasické a kopírují vlastně jakoby část vyhlášky dlouhodobým záměrům. Koukáme se vlastně na oblasti předškolního vzdělávání, koukáme se na oblasti právě základního vzdělávání, koukáme se na oblasti středního vzdělávání. Specifická témata pak samostatná jsou právě podpora a rozvoj pedagogů a lídrů škol, ředitelů škol a vůbec obecně vedení škol a tématu, které je velmi artikulované, jedno z těch hlavních cílů strategie 2030, to znamená zajištění rovného přístupu a efektivní podpora pro právě všechny žáky bez vlastně rozdílu. To jsou ty hlavní nosná metodická datová videa, která budou součástí právě této série, této metodické podpory. A vlastně můžete tady na toho obrázku trošičku vidět, jak to bude vypadat. To znamená, představujeme nějaké datové zdroje, komentujeme, snažíme se vlastně jako nastínit to přemýšlení a to myšlení, které za těma datama je a jak můžu vlastně pomoct právě tomu budování té odpovědnosti těch lidí, kteří mají na starosti strategické řízení a plánování v tom daném území, protože prostě jednoduše je to jejich věc, jestli se jim povede vlastně doručit druhy podpory a zlepšovat ty činnosti těch daných škol a tím pádem zlepšovat i výsledky žáků a učení žáků v těch jednotlivých školách. No a nyní už předávám slovo své kolegyni Lence, která vás provede právě průvodcem strategického akčního plánování a to dobrou praxí přímo z území. Jak již avizoval Karel v předcházející části, abych vám ráda představila průvodce strategickým akčním plánováním, kterého vytváříme v rámci projektu Metodická podpora akčního plánování. Nevytváříme ho od začátku, ale navazujeme na dva systémové projekty, projekt SRP a projekt PECAP, které provázely jednotlivé aktéry ve vzdělávání metodickou podporou v uplynulých letech a vytvářely jakousi tradici v oblasti strategického plánování. My tedy na tyto výstupy navazujeme a snažíme se do nich přinášet určitou jednotnost a systematičnost
Navazujeme také na to, že jsme identifikovali nejednotnou terminologii napříč používání u jednotlivých aktérů, ale i v jednotlivých dokumentech, ale i nejednotnost v postupech, přístupech, které samozřejmě komplikují to dlouhodobé a promyšlené plánování v oblasti nejenom té školní, ale i té územní a krajské. Identifikovali jsme nesoulady ve strategických dokumentech, které samozřejmě tříští pozornost jakéhokoliv aktéra, který se chce seznámit se vzdělávací politikou, respektive s úrovni, jednotlivými úrovněmi strategického plánování a vidět ty přesahy a souvislosti. A určitě ten důvod, proč je vytváříme, je i to, že toto všechno, co jsem uvedla, zatěžuje a demotivuje jednak jednotlivé ředitele, ale i to, když se snaží do svého týmu nalákat a rozšířit ho o další pedagogické pracovníky, kteří společně s ním vytváří strategie na škole, inovují a pracují na nich, ať už od budování a tvorby samotné vize přes analýzu až po strategii, implementaci a evaluaci. Ta nejednotnost v plánování napříč jednotlivými úrovněmi komplikuje spolupráci, a to spolupráci nejenom mezi školami, ale i spolupráci mezi zřizovatelem a školou, a samozřejmě komplikuje tím i naplňování jednotlivých potřeb škol, učitelů a žáků. Co tedy průvodce nabízí a obsahuje? Jak již jsem avizovala, nabízíme jednotné návody, postupy a informace. My jsme to velké množství výstupů dali na jednu hromadu a pokusili jsme se vyjednotit a vytřídit ty návody a postupy, které považujeme za ty, na kterým je v rámci odborné veřejnosti největší shoda, a ty jsme do průvodce vložili tak, abychom zpřehlednili procesy plánování. Tím samozřejmě si v ambiciozně myslíme, že i usnadňujeme tu komunikaci napříč úrovněmi, protože ten jednotný jazyk k tomu samozřejmě nezbytně přispívá, a to úrovněmi i mezi školou, územím a kraji. A ta jednotná terminologie a postupy jsou doplněny i unikátním obsahem, kde jsme na jedno místo do průvodce dali po 4 modrými dlaždicemi, jak potom za chvíli uvidíte v jednom z náhledů. Jednak přehled všech strategických dokumentů napříč jednotlivými úrovněmi. V tomto směru je to prostor, který je unikátní nejenom v České republice. Přehled klíčových organizací a institucí, potom statistická data, analýzy, dokumenty k inspiraci a ke stažení, které jsme vytipovali jako přínosné, inspirativní pro aktéry a jednotlivé návštěvníky průvodce. A zde již náhled na průvodce v prostředí, které se jmenuje OrgPed, je to česká aplikace, která nese tu online verzi průvodce. Vidíte, že vypadá jako jakási myšlenková mapa, která je zpracovaná na 3 úrovních. S tou oranžovou červenou je spojeno plánování ve škole a školském zařízení. Žlutou barvu má krajská úroveň a zelenou plánování v území. My samozřejmě víme, že ta online verze není vyhovující úplně pro všechny uživatele. Někteří prostě rádi, a ukázalo se nám to i v připomínkovém řízení, mají vedle sebe ten vytištěný text, ve kterém pracují, tak samozřejmě i textová verze průvodce bude k dispozici. To je součást té mutace tohoto výstupu. A zároveň ten průvodce obsahuje videa krátká, motivační, která mají jednak motivovat k práci na strategických dokumentech, na strategii a budování od vize přes analýzu až po evaluaci na škole, ale zejména i urychlit orientaci v případě, že se jdete pro jednu úplně konkrétní informaci, tak abyste se k ní dostali pro tu radu typ velmi rychle a efektivně. A QR kód je jeden z možných přístupů do průvodce, tak jak je zde předložen. A toto je již ukázka jedné z úrovní, konkrétně školy a školská zařízení. Vidíte, a to je shodné pro všechny ty jednotlivé části, že zde jsou jednotlivé fáze toho procesu, které lze volit náhodně. Není tedy nutné projít průvodce od mise, vize přes analýzu až po evaluaci. Každá z těch částí má shodnou logiku, ve které je zpracována. Tady, jak vidíte, tady u té mise a vize je to od bodu, jak vytvořit misi a vizi, až po typy a rady. Seznámíte se s konkrétními příklady škol v oblasti území. Jsou to konkrétní příklady mapů, případně i
make-upu, použitá literatura a někde jsou i další rady a tipy. A to je shodná logika, kterou používáme napříč jednotlivými fázemi strategického plánování, ale i jednotlivými úrovněmi. Ty modré dlaždice, to jsou již avizované další informace, o kterých jsme hovořili v předcházející části. A nyní několik slov dobré praxe a k výzvám ve strategickém plánování, tak jak je vidíme a vnímáme. V oblasti vizí určitě za velmi dobrou praxi považujeme to, že byla výslovně pojmenována vize pro celé území, a to v případě krajů, to byl Plzeňský kraj a kraj Vysočina, které můžeme uvést. Samozřejmě tyto vize byly vytvářeny v souladu se strategií 2030+, přičemž v Plzeňském kraji musíme určitě uvést, že tam došlo ke konsenzu širokého spektra jednotlivých aktérů, kteří mají vztah ke vzdělávání, ke nastavování strategií v oblasti vzdělávání na území kraje. K dobré praxi určitě lze připojit i působení jednotlivých platform spolupráce a řízení implementace cílů a aktivit dokumentů. Jsou to nejen pracovní skupiny vzdělávání, ale i další platformy, které jsou pro setkávání CAP a MAP, které napomáhají sdílení, prohlubování spolupráce, nasvěcování duplicit a tak dále. Vize škol území a krajů v mnoha případech nejsou vysloveně popsány, nicméně to neznamená, že bychom v českém prostředí měli školy, které nemají vizi, spíše ještě neabsolvovali ty kroky, kdy si prostě tým sedl a dal vizi na papír a výslovně ji formuloval. V případě, že takovou vizi ještě formulovánu škola území nebo kraj nemá, tak se dá říct, že v mnoha případech velmi těsně navazují na vizi strategie 2030+ a mezi aktéry v té pedagogické veřejnosti vidíme, že dochází i k takovému autentickému sotožení s vizí Národního pedagogického institutu. Dobrá praxe ve strategickém plánování, analýza, tvorba strategie. SWOT analýza je postupně vytvářena celým týmem školy. To se nám ukazuje jako jeden z znaků velmi dobré praxe, za který jsme rádi. To, že se sejde tým na škole, a to nejenom pedagogických, ale nepedagogických pracovníků, hledá se shoda na silných stránkách, společně se hledají příležitosti, ale i se společně zvědomují slabé stránky a hrozby. To považujeme za příklad dobrý praxe, který vidíme velmi rádi, že se rozšiřuje nejen na úrovni škol, ale i území a krajů. Ustupuje nám postupně to, co se nám objevilo dlouhodobě ve strategických plánech v rámci těch přípravných fázích toho procesu, a to je, že za vším problémy nestojí chybějící finance. Dříve jsme viděli velmi často tento důvod uvedený u jakéhokoliv formulovaného cíle nebo problému, který se objevoval ve strategických dokumentech, ať už školy nebo mapům v té územní části. Ukazuje se také jako žádoucí redukovat ten počet cílů a postupně jednotliví aktéři těch plánů k tomu sami přicházejí, že skutečně je potřeba redukovat počet cílů a zacílit fokus to ohnisko na několik problémů, které lze prostě v rámci nějaké období, na kterém plánují, vyřešit. Jako příklad zde uvádíme tři příklady z úrovně krajů. Zlínský kraj, kde dlouhodobě už od projektu SRP a PKAP sledujeme intenzivní dlouhodobou spolupráci jednotlivých mapů a realizačního týmu KAP, kde dochází ke sdílení hodnot, a to považujeme za příklad velmi dobré praxe. V oblasti Karlovarského kraje jsme teď nyní například v rámci sledování tvorby dokumentu CAP 3 viděli v hledání konsenzu s řediteli, kde ten počet ředitelů středních škol je velký, jako taková širší komunita do 30 osob, takže tam to bylo velmi zajímavé sledovat i vytváření nějaké schody nad tím, co by mělo být v těch ročních akčních plánech pro další období. A za velmi dobrý příklad právě oblasti tvorby strategie považujeme přípravu rozvoje podnikavosti v Jihomoravském kraji, která byla realizována v jednotlivých projektech krajského akčního plánování, ale i v těch implementačních.
Zde ten tým šel na národní a nadnárodní úroveň a zpracoval si obsah podnikavosti právě podle toho známého rámce Entrecomp, který definuje jednotlivé dílky podnikavých kompetencí, ze kterých se skládají, a podle toho potom připravil vzdělávací programy pro školy, pro koordinátory na školách. Byla ustavena i regionální rada podnikavosti, která právě združuje ty aktéry, kteří napříč krajem se zajímají o podnikavost, takže jsou to i aktéři, kteří realizují regionální inovační strategii a další. A pokud bychom si měli říct nějaké společné principy u těch příkladů dobré praxe, které pro konkrétní školy naleznete na našem průvodci, kam vás srdečně zveme, tak je to tato pětice, kterou tady vidíte, a určitě první z nich bychom řekli, že je to otevřenost, kterou například v takový jeden z těch mnoha znaků dílčích je, že strategii školy, a to třeba i strategický dokument, jako je školní vzdělávací program naleznete zcela bez problémů dostupný online na webu školy. Fungující žákovský parlament, určitě to je otevřená spolupráce s rodiči, kteří jsou informováni od školy pravidelně o tom, co se ve škole i vevnitř, i v rámci oblasti strategického plánování děje. Je to určitě zpětná vazba od jednoho nebo více pedagogických lídrů, kteří na dané škole působí, a to, že je pravidelná, že není nahodilá, nebo že se odehrává v nějaké takové jako konstruktivní atmosféře. Určitě bychom viděli jako společný princip těch příkladů, které uvádíme v průvodci, spolupráce s komunitou, kdy se do strategického plánování vtahují nejenom celý tým na škole, ale i rodiče, zástupce obce a další aktéři v území. Za velmi důležitou považujeme bezpečnou a otevřenou komunikaci. To, že jsou chyby vnímány v rámci výuky, ale v rámci strategického plánování jako něco zcela přirozeného, co je prostě součástí rozvoje školy, tak to vytváří jakési bezpečí pro to, aby ta různost názoru byla přijímána napříč celou školou a celým týmem, který na strategických dokumentech pracuje. A určitě to jsou i sdílené hodnoty. To, že ta vize není vizí jednoho muže, jednoho ředitele, ale to, že ta vize je sdílena napříč celým týmem ve škole, až odráží nějaký konsenzus hodnot týmů, které škola sdílí, tak to je určitě velmi důležité. A v řadě těch příkladů se nám to objevuje pravidelně a opakuje. A v neposlední řadě je to i to, že se to dosahování jednotlivých cílů systematicky evaluje v rámci, a ta evaluace se připravuje už při tvorbě strategie. A je takovou samozřejmou součástí, není považována za nástroj kontroly, ale postupně se vlastně propadá do jednotlivých kroků v strategickém plánování a je považována za přirozenou součást toho, že když se plánuje, tak se musí také vyhodnocovat, co se podařilo jednotlivé kroky, cíle a samozřejmě i vizi naplnit. Tak tolik za příklady dobré praxe a děkujeme za pozornost.